that brother who you, I'm that brother who you, trying to kill my crew, trying to kill my team. Zdravíčko baráni, tady je opět klasický Balalaj a vítám vás u tematické chvilky na hru Drive Club. Přináším takovou trošku změnu a změna se bude týkat vlastně stylu nahrávání. To znamená, že nebudu říkat nějaký úvod, takovou tu klasiku, kterou znáte, a představit, jaký vůz pojedu, nebo respektive s jakým vozem pojedu, na jaké trati. Tohle prostě úplně vynechám a budu vlastně začínat buď takhle, jak to vidíte, že už vlastně úvod do té dané trati, anebo prostě při režimu startu, jak se to počítává, a pak se rovnou rozjedu. Takže nebudu do toho vůbec mluvit, budu nechám zvuk jenom vozu, nic víc. Samozřejmě co se týče konce, dojede se, nechám chvíličku jenom takový menší replay, třeba dvou pěti vteřinovej, kde vlastně potom budu ke konci videa dávat odkaz na můj kanál a třeba nějaké jiné další video, na které byste se mohli podívat. To znamená, bude to úplně bez textu, bez nějakých mluvivého slova, čistě jenom zvuk toho vozu. A takový režim vlastně budu dělat i v Dirt Rally. Podle mě je to mnohem lepší a není nutno k tomu říkat nějaký keci nebo potom moje nějaký závěr, co si myslím o tom daném autě nebo nemyslím nebo tak. Takže podle mě je to úplně zbytečný. Takže tohle je prostě úplně taková první informace důležitá, kterou byste měli vědět. U tohohle videa bohužel teda ještě jsem to vlastně samozřejmě chtěl říct. Každopádně teď už rovnou pojedeme, už do toho nebudu kecat a druhý video už prostě vyjde tak, jak jsem teďka vlastně řekl na úvod. Takže hezkou zábavu a doufám, že tahle změna se vám bude páčit a bude lepší než nějaký ty furt ty blbý keci. Jo, takže moc děkuju a hezkou podívanou přeju.